Některé jsou lepší, některé horší, na některé prostě nemám, jo. Takže takhle si identifikuju tu oblast, co nejmenší, nejužší jsem schopný a pokryt, a tu musím prostě znát skrz na skrz. A teď začíná můj úkol tam chodit, kontrolovat to a být v tom expert. Když se někde hne cena, tak já okamžitě vím během setiny sekundy, to mám v hlavě, kolik potřebuju mít na to peněz, kapitálu, kolik potřebuju nájem získat a tak dále. V místě, kde bydlím já teďka, tak vezmu všechny nemovitosti na prodej a srovnám je s tím, za kolik se dají pronajmout. Potom, když se to tady nevyplatí, jdu dál, do třeba 10 km od svého bydliště, 20, 30, 50, 100 km, si vyselektuju vlastně třeba hodinu jízdy autem nebo hodinu a půl, kolik jsem schopný dojíždět do té vzdálenosti. Udělám si kružnici po mapě a v té dané lokalitě, v té kružnici, v tom okruhu té jedné hodiny, hodiny a půl autem, hledám místa, kde se dá investovat a je tam nějaká rozumná návratnost investice. Je, že on člověk taky nemá neomezeně času a já, abych si analyzoval nějakou nabídku na internetu, třeba na S-realitách, si byl nějaký inzerát, tak já, když tu lokalitu neznám, tak mě to nabere hroznýho času, než rozpoznám, jestli to je dobrý nebo špatný, a to vlastně bych musel full time nedělat nic jiného, kdyby jsem chtěl sledovat příliš mnoho, příliš vysoký, velký okruh nemovitostí. Takže například, když vidím v prodeji rodinný dům, tak okamžitě mi naskočí a přemýšlím, dal by se rozdělit na víc bytových jednotek, kolik by jich tam mohlo být, jaký by byl nájem. Jo? Když vidím byt, hnedka si říkám, je poblíž univerzita, když bude málo nájemců, bude možný tam dát studenty po pokojích. Jo? Ahoj, tady je Adam Vojnár, vítej u dalšího vysílání podcastu. Mým dnešním hostem je Pavel Bambásek. Pavle, vítám tě tady. Ahoj, všechny zdravím. My jsme měli natáčení rozhovor před týdnem, dvěma týdnama zhruba, a bavili jsme se o tvojí nové knížce, kterou jsi napsal. Tohle je knížka, kážu tady na kameru. Jmenuje se Jak investovat sám a bez bank. Pavel Bambásek, český investiční průvodce. Je tady několik kapitol, které už jsme minule probrali, a jsou tady věci jako třeba nemovitosti, pozemky, půdy, dluhopisy, akcie, zlato, peer-to-peer, bitcoin, o kterém jsme se taky minule trochu bavili. Ale dneska, tím, že je krize, jaká je, koronavirus tady řádí pořád, řádí hodně a řádit asi ještě nějakou dobu bude, tak navážeme na to kapitolou z téhle knížky, která je hodně, hodně aktuální, jako kdybys to věděl. A ta se jmenuje Čekat s nákupem bytu na recesi. Jo, takže vysvětluješ tady v knížce hlavní parametry bytu, výnos z nájmu v poměru k ceně bytu a podobně. Ale pojďme zkusit tuhle kapitolu, Čekat s nákupem bytu na recesi. Myslíš, že teďka je vhodná doba na nákup té nemovitosti, když jsme v recesi? Tak já si tady rozbalím svůj křišťálovou kouli a podívám se do ní. No. Tohle je něco, co řeším taky hodně aktuálně. Já teda teď dělám krátkodobější věci, že koupím a prodám třeba nějakou nemovitost. A jestli teda se má smysl nakupovat, plus chci taky koupit nějaký byty na dlouhodobější hypotéku, a taky s tím přemýšlím hodně čekat, nečekat. Z mýho pohledu teď se vyplatí čekat, protože že ceny porostou, to pravděpodobně není. Spíš budou stagnovat nebo budou klesat. A pokud náhodou ekonomika se rychle dá do normálu a zase to poběží, tak vždycky můžu nakoupit tu chvíli a neprodělal se, když budu čekat. Jiná věc je, pokud člověk uvažuje třeba pro byt pro osobní potřebu, například je to nějaká rodina s třema dětma a prostě potřebují se přestěhovat do většího bytu, tak to vlastně píšu v té knížce, že zase řídit si úplně život podle ekonomických cyklů možná nemá tak úplně smysl. To je už na zvážení každého člověka, jestli mu to stojí za to čekání a třeba bydlení v nějakém nekomfortu, anebo radši se přestěhuje hned, i když třeba to není optimální doba pro nákup z hlediska ekonomiky. A z hlediska investice myslím, že se vyplatí to přemýšlet. A v tuhle chvíli bych čekal. No. Já spíš si myslím, že to půjde dolů. Ale v té knížce v kapitole vlastně, kterou už jsem zmiňoval, tak tam mám takový výpočet tabulků, kdy je vidět, když si člověk spočítá,
kolik bude mít za 30 let, když koupí špatně nebo když koupí dobře, respektive když koupí teda na tom vrcholu toho cyklu ekonomického, nebo když koupí přesně, když ty ceny jsou dole, dejme tomu třeba o 20% levněji, tak jaký efekt to má, přesně, tam je ta tabulka vpravo vidět, tak jaký efekt to vlastně má na výsledek té investice po 30 letech a docházím tam k tomu tím výpočtem, že velmi malý. Mm-hmm. Že za 30 let ty nemovitosti budou mít stejně třeba 3x vyšší hodnotu, takže byt, který dneska stojí 5 milionů, bude mít cenu 15, mm-hmm. nebo možná i víc, kdo ví, jaká bude inflace. Takže z tohohle pohledu, jestli teď koupím levněji o pár set tisíc, není až takovej rozdíl proti tomu, proti těm 15 milionům na konci. Souhlasím. Já to vidím stejně, že investice do nemovitosti je stejně běh na dlouhou trať, je to maraton, není to sprint. A kdo chce vydělat ze dne na den, tak by se měl zvolit úplně jinou strategii, to znamená nekupovat nemovitost na 30 let, ale třeba to musí z toho prostě udělat business. Investice je taková, že díky investice člověk si odepírá to, co může mít dnes, aby měl více v budoucnu, ale investice je specifická tím, že trvá dlouho, že k tomu je třeba kapitál. Když někdo chce vydělat daleko rychleji, chce mít ten přínos daleko rychleji, tak si musí prostě založit biznis, vyhrnout rukávy a něco tam v tom biznise dělat. A to jsou dvě rozdílné věci, protože hodně lidí je zaměstnaných, fajn, má z toho příjem a nějaký přebytek můžou investovat a z dlouhodobého hlediska, když investují správně, budou mít více, než kdyby ty peníze okamžitě utratili. Ale pokud chtějí mít ty peníze rychle, tak prostě ten přebytek kapitál vezmou a založí si třeba, nevím, online podnikání, poradenství, otevřou si kavárnu, prostě cokoliv jiného, aby najednou hned mohli mít nějaký příjem. A u toho podnikání to jsou prostě stovky, tisícovky procent ročně návratnosti podle toho, jak je člověk šikovný, návratnosti té investice. Když to u investice jako takové podle Wikipedie, co znamená investice, prostě jestli se dostaneme na 10% za rok, tak si myslím, že jsme docela dobří. Mm-hmm. Úplně souhlasím, přesně, to jsi to řekl velmi pěkně, to shrnul. Je to taky v mém případě, a vlastně úplně nejlepší investice v životě byla do podnikání, myslím tím finanční, ne nějak do osobního růstu třeba, tak to byla do podnikání, kdy jsem začal podnikat, bylo 21 nebo tak, tak v podstatě, kolik jsem investoval tehdy a kolik to pak přineslo, tak to se vůbec nedá srovnat s tím, jaký výnosy jsou na investici třeba do bytu. Jo? Ale prostě do toho bytu můžu investovat tak jako bokovku vlastně. Jo? Nemusí to být moje hlavní činnost. A ta moje hlavní činnost přesouvá třeba ty přebytky peněz, které dělám hlavní činností, tak můžu přesouvat do investičních věcí, jako jsou tyhle. A tam se mi hromadí peníze a rostou, když to dělám takhle chytře a s dlouhodobým plánem. A ve výsledku potom třeba můžu přestat pracovat, protože ten investiční kapitál naroste do takové hodnoty, že už mě může živit. A nebo samozřejmě můžu pracovat dál, ale budu vědět, mám tady tuhle jistotu za sebou a je taková psychická svoboda, uvolnění. Už nepracuju, protože musím, ale protože baví. To je něco, co podle mě jako ultimátní hlavní cíl investice je prostě získání týhletý psychické svobody, kdy dělám něco, protože mě to baví a ne protože musím, protože potřebuju peníze na jídlo. Ale neumím si docela představit to, že budu investovat a stane se to mým hlavním příjmem třeba za rok, za dva. Jo, tohle si úplně neumím představit, jak by to člověk musel udělat, kolik by musel mít kapitálu za sebou, jak by musel být zkušený, aby díky investice dokázal během roku dvou už přežít a mít to jako svůj hlavní příjem. To by musel být opravdu profesionální investor úplně od začátku. Jako jo, takže já jsem přesvědčený. V případě, kdyby člověk hned začal využívat cizí kapitál, takže by měl investory, který by mu dali peníze, on by s nimi investoval, ale to už vlastně je to podnikání, to už není investování. Je to vlastně investování, ale jako formu podnikání, ano. To vlastně investování, pracování s cizíma prostředkama, a to už je vlastně založení firmy. To je něco, co dělám teď já, ale to jako není srovnatelné. Je to třeba
že člověk koupí pozemek, postaví tam dům, ve kterém udělá třeba 3 bytové jednotky, jo, tak to je takový malinkatý developerský projekt, který velký firmy, je to moc malý, ale já jako malý investor, je, pardon, teď upadla kamera. To patří k věci, to je v pohodě. To bylo nacvičené. Ale já jako menší investor můžu takovýhle projekt udělat a díky tomu využiju kapacitu toho pozemku na maximum, takže vydělám několik milionů a mám projekt na pár let. A tohle je třeba věc, který bych teď opravdu pečlivě zvažoval, jestli do toho jít nebo ne. Protože pokud ty ceny půjdou dolů a půjdou dolů třeba o 20%, což nikdo neví, jestli se stane, možná ne, ale to riziko tady teď je poměrně zvýšený, tak s takovýmhle projektem bych teď asi čekal. No. Teď bych ten pozemek asi nekupoval, vyčkával třeba na příští rok, uvidíme, jak se z toho zotaví ekonomika nejenom naše, ale celosvětově. A jestli to bude dobrý, pojedeme pořád dál, tak proč ne, tak klidně ten pozemek koupit a jít do tohohle projektu. Ale jestli jdeme do recese a ty poklesy budou, tak prostě si vyčkat, až ten nákup bude opravdu výhodný. No. A z jakého důvodu byste dá čekal? Je to z toho důvodu, že čekáš, že kam se hnou ceny těch nemovitostí, anebo spíše jde o to, že ten trh se celkově může úplně změnit, změní se nějaké, já nevím, daňové zatížení toho nákupu té nemovitosti, o kterém se teďka mluví, zrušení daně z nabití a podobně. Takže jako vlastně z jakého důvodu bys čekal? Čekal bych, protože klesnou ceny. Jo, takže vlastně já když teď nakoupím pozemek a začnu stavět v téhle chvíli, kdy ještě pořád jsou drahé stavební práce, ty stavební firmy jsou pořád vytížené hodně a všechny věci jsou prostě cenově nahoře, tak vlastně postavím za ty drahé ceny, ale pokud ty ceny půjdou dolů, já dostavím třeba za 2 roky, tak pak budu prodávat, když budou ty ceny úplně dole. Takže mi ta ekonomika pak vyjde, že asi bych stejně neprodělal, protože u toho developerského projektu malinkýho, když se dobře uchopí a hlídáš si ty náklady dobře, tak stejně by si asi neprodělal, ale třeba bys nic nevydělal, nebo vydělal tak málo, že to se nevyplatí vůbec dělat. Takže v takovém případě, kdyby se tohle dělo, tak je lepší počkat, protože za ty 2 roky nakoupím ten pozemek levně, budou levný stavební práce, protože tý práce bude málo, A já budu prodávat, když už ta ekonomika třeba bude trošku zotavená, i když to nikdo neví, jak dlouho třeba taková recese může trvat, ale mám tam vyšší pravděpodobnost, že už pak vydělám a bude to dobře, než když to nakoupím teď na vrcholu a ono to pak spadne, tak to mi rozhodí tu ekonomiku toho projektu. No. Jako developeři to svým způsobem mají docela hodně těžké, protože než dostanou různá povolení, než se pustí do té práce, než to dostaví, ten developerský projekt uběhne spousty let. A vlastně co když najednou ta ekonomika, nebo co když, ona je vždycky úplně někde jinde, než když začali s tou výstavbou. Já si pamatuju, že třeba Nová Karolina, Forum Nová Karolina v Ostravě se začalo stavět snad kolem toho roku 2008-2009, tak nějak prostě v té nejhlubší nějaké krizi, která tady realitní přišla, ekonomická, za poslední dekády a každý si klepal na čelo, pro boha, taková šílená velká stavba, je to nejkrásnější asi, nebo nejkrásnější, nejlepší, možná jo, nejhezčí nějaké nákupní centrum, v kterém jsem v České republice byl. Jo? A je fakt hodně nadčasové, to znamená i po těch 10 letech se tam pořád cítím dobře, jako by to bylo nové. Jo? Nezastaralo to tak rychle, prostě nadčasové. A já jsem si říkal, že tyhle lidi fakt lituju, protože vlastně nasmlouvali si všecko materiál, lidi koupili pozemky v době, kdy to bylo všecko drahé a vlastně dostavili v době, kdy to šlo všecko jako do kytek. Jo? Jo, ale takže tomuhle jako je fakt dobré se vyhnout, to je to, co jsi říkal vlastně před chvíli, že když začneš stavět, že je všecko drahé a teď máš prodat a ceny šly dolů, tak je to docela pruser. Ale já tady vidím ještě další změnu a to je změna, kterou nám tuhle krize přináší a to je to, jakým způsobem biznis vůbec funguje. Já na to dneska připravuju webinář ohledně online podnikání, jak se malý podnikatel, malý biznis může zviditelnit, ale i středně velký, může zviditelnit online.
jak si udělat nějaké nahrávací studio, jak oslovovat zákazníky online za nízké ceny a podobně. Takže webinár zdarma, bohatý díky realitám, na webu bude moct člověk sledovat záznam, takže se na to můžete potom podívat, i když tohle vysílání, co teďka bavíme, bude později než ten webinář, ale to nevadí, budu to dělat pravidelně. Takže já vidím i celkově změnu nálady nebo nálady zvyku toho koncového uživatele, toho zákazníka, že najednou všechno přechází do online, školy mají problém, univerzity ve světě mají problém, nemají ty zahraniční studenty, na kterých jim stojí vlastně ten jejich biznis. Takže celkově vidím obrovskou změnu. Jak tady tohle vnímáš ty teďka, když můžeme trošku odbočit od těch realit? Je to otázka, jestli vlastně ten online, že si lidi na něj zvyknou teď díky tý karanténě, tak je to možný, že lidi si zvyknou víc na online a trošku ho ještě víc se rozjede, než byl rozjetý předtím, protože on byl na vzestupu i předtím a teď teda ještě dostal takovouhle injekci, takový doping, tak je možný, že jdeme směrem k onlineu. No. Já jsem docela rád, že mám taky nějakou onlineovou činnost, že mám webovou stránku a tam prodávám knížku, protože i když to není něco, co by mě uživilo, tak aspoň kapé. A je to taková dobrá věc na psychiku, že vím, že mám aspoň něco, co teda funguje i teď, kdy reality se zastavily, nebo respektive úplně se nezastavily, ale nemá smysl se v nich nějak moc snažit teď. Je ten trh takový hodně zpomalený, takže spíš ten člověk dodělává co mě rozdělanýho a nerozjíždí nový věci. Takže jsem rád, že mám něco onlineového a taky budu teď, taky to víc teď rozvíjím. Vlastně natočil jsem taky nějaký videa a myslím si, že je dobrý, když člověk uvažuje o tom, co dělá, tak aby stál na víc nohách, aby měl třeba i ten online, i něco offline, nějakou tu investici, prostě měl toho víc, aby když zrovna situace nenahrává jedné věci, tak zase funguje ta druhá, vlastně, že má své portfolio, není závislý na jedné věci. Ano, ano. Jo, vidím to stejně, no, že dneska vlastně vidíme, jaký je problém jednak pro spoustu firem, které přejí do toho online, hlavně ty firmy, které jsou zvyklé nebo které stojí na tom, že skrz jejich dveře, vrata firmy musí projít člověk. Jo, na tom vlastně, když závisí ten příjem, tak je to problém. Hotel, restaurace, posilovna, že jo, kavárna, takže já si říkám, jsem se dneska snažil brainstormovat a říkám si, jakým způsobem můžou tyhle firmy nějak projít tou recesí a tady touhle změnou a vlastně existovat dále. A říkám si zrovna, to může být ten model toho online, kdy začnou třeba dělat nějaké kurzy, nebo kdy si jenom začnou zvát hosty do online, ale kavárna se třeba nemusí zavírat, bude jenom omezena na určitý počet lidí a tu firmu to nějak uživí potom, nebo se můžou spojit s někým, kdo podniká online, nebo s rozvozem jídla, kávy, předplatné. Myslím si, že předplatné nějaké měsíční bude obrovská věc za chvíli. Jo, že třeba já nevím, jak to dělá Gillette ve Spojených státech takovým způsobem, ale nějakým, že za předplatné ti posílá, nevím, strojky, žiletky každý měsíc nějaké nové a tím platíš prostě automaticky předplatné a ten biznis může krásně fungovat dál. Jo, takže určitě vzniknou i zajímavé modely, business modely, které dneska ještě asi neexistují vůbec a úplně možná nic nového, nebál bych se toho, nic nového bych asi úplně nevymýšlel, stačí se podívat do Spojených států, tam jsou většinou v těchto těch věcech napřed, hodně zkouší a něco prostě okopíroval, jak jim to tamhle funguje a přivedl tady k nám do Česka, jo, takže tak se prostě na to dívám já, na tu velkou změnu. A pojďme zpátky k nemovitostem, protože tohle je téma dnešního rozhovoru. Je téma táto knížka, kterou si napsal, jak investovat sám bez bank. Ještě jednou divákům ukážu. Dá se koupit na webu bluetrader.cz. A jak poznat dobrou investici do nemovitosti? Jak poznat dobrou investici? Pokud investuju dlouhodobě a jsem takzvaný cashflow investor, takže jde mi o to, aby ta investice generovala nějaký peníze. Taky nejlíp poznám podle toho, jestli bude měsíčně generovat peníze, jestli to bude hodně.
jestli to bude převyšovat třeba, kolik jsou zpátky hypotéky. Takže takový úplně nejzákladnější výpočet na výnosnost bytu, který vlastně ty taky si prezentoval na svém semináři a pak si posílal lidem tu tabulku, já jsem na ní koukal, tak přesně tenhle výpočet je takový úplně nejdůležitější, kdy si tam dám hodnotu ceny bytu a spočítám si, kolik z něj ročně bude peněz a řeknu si, kolik teda ten výnos je, kolik dělá. Kdy dneska třeba v Praze je problém koupit byt, který má výnos přes 5%, to je jako velmi těžký, ale v jiných oblastech republiky je to možný, ale jsou tam jiný rizika, tak takhle vlastně člověk, když se zajímá o byty, tak tohle je základní věc, kterou dělá, že se prochází inzerci, kouká se na ceny nemovitostí a kouká se, kolik jsou tam nájmy a porovnává si to. Pak si může udělat vlastní mapu a zjistit, kde jsou vlastně ty byty nejvýhodnější, což znamená, kde ten nájem je v poměru k ceně bytu nejvyšší. Ano. Ale pak tam musí zase zahrnout, jaký vlastně ta oblast má rizika, protože někde třeba ten poměr je opravdu pozitivní, ale je to vykoupený vyšším rizikem. Třeba Ústí nad Labem, tam ty byty jsou hodně levný, ale nejsou tam žádný zaměstnavatele, jo, je tam nezaměstnanost, je tam hodně sociálně rizikových skupin, takže je to něco za něco. Jo. Nedá se na tu lokalitu dívat stejně jako na Prahu, aby měla mít vyšší výnos, protože tam prostě to riziko vyšší je. A tak takhle to je ta základní věc, jak se podívat na to, jestli ta investice do bytu je výhodná. A pokud jde o investice typu ten developerský projekt, ale jak jsem říkal, tak tam je potřeba spočítat ekonomiku celého toho projektu. Takže všechny náklady, všechny výnosy, jak dlouho mi to bude trvat, jaký tam je riziko, že se to zasekne někde a kolik ve výsledku bude výnos a jestli teda to za to riziko stojí. A hlavně, to je hlavní věc, jestli na tom nejde prodělat. Jo? Jakoby jít do něčeho, co vydělává tak těsně, takže může se stát, že bude recese, nebo může se stát, že se něco nepovede, bude tam nějaký omyl na té stavbě, budu muset dělat úpravy a já pak prodělám, tak do toho bych nešel. Jo? Tam musí být poštář na to, že vydělá se pěkně, když to vyjde dobře, ale je tam prostor na to udělat chybu. Na nějaký error a buď to vlastní, anebo zvenčí nějaká přijde a ono se vždycky něco posere, jak se říká. Tak to je. A je dobré tu lokalitu, do které chci investovat, znát, že jo. A já každopádně jsem dělal i webináře na to, jak tu lokalitu identifikovat, jak všecko hodit přes tu tabulku a všechny ty nemovitosti, třeba jich tam hodit 10, 20, 30 a půjdu třeba v místě, kde bydlím já teďka, tak vezmu všechny nemovitosti na prodej a srovnám je s tím, za kolik se dají pronajmout. A potom, když se to tady nevyplatí, jdu dál do třeba 10 km od svého bydliště, 20, 30, 50, 100 km, si vyselektuju vlastně třeba hodinu jízdy autem nebo hodinu a půl, kolik jsem schopný dojíždět do té vzdálenosti. A udělám si kružnici po mapě a v té dané lokalitě v té kružnici, v tom okruhu té jedné hodiny, hodiny a půl autem hledám místa, kde se dá investovat a je tam nějaká rozumná návratnost investice, té oblasti se začnu držet a vlastně začnu ji studovat. Tím jenom jsem identifikoval oblast, kde do budoucna to může mít smysl. Ale teďka je vlastně mým úkolem, co každý týden, třikrát týdně na to vždycky koukat a dívat se, stačí 5-10 minut, protože ty nemovitosti se tolik až nemění v daných lokalitách. A koukat a být expert v dané lokalitě. Zvednout telefon, jet tam, podívat se, mluvit s makléřama, být v terénu, zmapovat ulici od ulice v dané oblasti. Protože není to celá Praha, není to celé Brno, celá Ostrava. Vždycky jsou to jenom nějaké patřičné části, které jsou víc výnosové. Některé jsou lepší, některé horší, na některé prostě nemám. Jo? Takže takhle si identifikuju tu oblast, co nejmenší, nejužší jsem schopný a pokryt a tu musím prostě znát skrz na skrz a teď začíná můj úkol tam chodit, kontrolovat to a být v tom expert, když se někde hned cena, tak já okamžitě vím během setiny sekundy, to mám v hlavě, kolik potřebuju mít na to peněz, kapitálu, kolik potřebuju nájem získat a tak dále. Takže tohle jsou věci, které třeba probíráme v klubu Bohatý díky realitám nebo v osobních konzultacích, které dělám a
Co si o tom myslíš ty, o tom znalosti toho terénu a té lokality? Určitě, to bych asi líp neřekl. Je to přesně tak, jak říkáš, podle mýho názoru. A co ještě k tomu je, že on člověk taky nemá neomezeně času a já, abych si analyzoval nějakou nabídku na internetu, třeba na S-realitách se byl nějaký inzerát, tak já, když tu lokalitu neznám, tak mi to bude hroznýho času, než rozpoznám, jestli to je dobrý nebo špatný. A to vlastně bych musel full time nedělat nic jiného, kdyby jsem chtěl sledovat příliš vysoký, velký okruh nemovitostí. Takže proto je taky dobrý znát nějakou lokalitu, ideálně, když je to u toho bydliště nebo v nějakém okruhu, který znám, protože tam, když se něco objeví, tak já okamžitě vím, jestli to je dobrý nebo špatný a i vím, co si mám prověřit. Takže potom, když se objeví ta dobrá nabídka, můžu jednat okamžitě, můžu jednat rychle. Jo. To je taky velmi důležitý, protože ty nabídky, které jsou dobré, tak ty jsou rychle pryč. To je prostě, to taky je samozřejmě, protože tu oblast sleduje víc lidí, nejsem jediný, který kouká na S-reality. Je nás hodně, milion možná. Takže když tu oblast znám, tak pak můžu opravdu jednat rychle, jít na prohlídku, říct, beru to hotovo a investuju. Jo. A když tu oblast neznám, nemám to projítý, nebyl jsem, jak říkáš ty, na několika prohlídkách, nemluvil jsem s těmi makléřama, tak já nevím. Já to začnu teprve zjišťovat, jo, teď pomáhám, nejsem si jistý. Stejně si nejsem jistý, jestli to je dobrý nebo špatný, protože jsem toho víc neviděl, takže i když si říkám, jo, to je asi dobrý, tak nejsem si úplně jistý, bojím se toho, že jo, a potom mi to vyfoukne někdo jiný, kdo tu oblast naskoumanou má a už se rychle rozhodnu. A ty si řekneš, někdo mi to vyfoukl před nosem, pro boha, ten člověk nemůže o tom vědět vůbec nic, to je nějaký sebevrah, jo. A to je právě ten člověk, který se na to už měsíce dopředu chystal a já si myslím, že to je právě teďka příležitost té koronakrize, koronaviru, pandemie, když jsou všichni zamčení doma nebo jenom omezeně chodí ven, tak využijte situace a opravdu to začít studovat teď, ne až když se začnou ty příležitosti objevovat, protože už potom bude prostě pozdě. Je to tak, no, je to tak, úplně souhlasím. Ještě bych tomu řekl jednu věc, že je dobrý se na ty věci dívat kreativně. Takže například, když vidím prodej rodinný dům, tak okamžitě mi naskočí a přemýšlím, dal by se rozdělit na víc bytových jednotek, kolik bych tam mohlo být, jaký by byl nájem. Jo? Když vidím byt, hnedka si říkám, je poblíž univerzita, když bude málo nájemců, bude možný tam dát studenty po pokojích. Jo? Takže dívat se na to takhle, opravdu snažit se přijít na to, jak se z toho dá dostat co nejvyšší měsíční výnos. Jak by se dala ta nemovitost uchopit? Jo. Nedívat se na to prostě jako rodinný dům, no tak tam bydlí rodina, hotovo. Ne? Může tam být víc bytů, může to být prostě po garzonkách, nebo tam může být ta rodina. Prostě musím se spočítat a zvážit, co je ten nejhodnější. Mm-hmm. Já když jsem v Anglii kupoval nemovitost, tak jsem si říkal, budu tam ubytovávat svoje lidi přes firmu Hurá do světa, kterým scháním práci, Čechům, Slovákům. A pokud se něco pokazí a ta firma přestane existovat, což se zřejmě brzo stane kvůli Brexitu a taky kvůli zavřeným hranicím, tak mě to nebolí, protože jednak takhle pronajímám pouze jednu nemovitost té firmě a to je jedna věc. A druhá věc je, že když firma se stáhne a zanikne nebo prostě přestane tam posílat lidi, tak mi to nevadí, protože já jsem tu nemovitost vybíral tak, ať to můžu pronajmout dále rodině a furt se mi to jako krásně vyplatí. Takže vlastně to hned nabídnu místnímu trhu. A druhá věc je, že tam je kousek centrum Manchesteru, a další věci, jsou tam univerzity, je tam nemocnice a dokonce jednu dobu, když mi méně lidí přijíždělo, jsem to využil na Airbnb, tak jsem vlastně zjistil, že tam je zájem takový, co jsem ani nevěděl. Třeba tam někdo poslal zdravotní sestru a ta bydlela 2 týdny nebo jak dlouho u mě přes Airbnb, jo. Takže různé věci se můžou dít, takže jsem rád, že je to takové, jak bych to řekl, univerzální. Dívat se prostě, co když se stane to, co já s tím můžu dále dělat. Nejhorší je prostě zaměření pouze na jednu jedinou věc, to je pak průser. Tak úplně souhlasím, no. Jako třeba u těch bytů, u těch lokalit, které nejsou velký města, tak tam je dobrý dívat se, kolik je tam zaměstnavatelů velkých. No, protože může by tam být jedna velká firma a tady zkrachuje, tak celý ten trh tam jako bude dolů a bude problém pronajmout, ceny budou dolů, takže je dobrý fakt dívat se na všechny možné rizika a zvážit to, no, znát tu lokalitu. Mm-hmm.
Dobře, Pavle, díky za vyčerpávající odpovědi, za tenhle ten super rozhovor, už jsme úplně v samotném závěru a já děkuji všem divákům za to, že s náma zůstali až úplně do samotného konce. Opět, jak v minulém rozhovoru, doporučuji tuto knížku Jak investovat sám a bez bank. Koupit se dá na webu bluetrader.cz. Autorem je Pavel Bambásek. Děkuji za sledování, dejte palec nahoru, podcast sdílejte, sledujte na Spotify, SoundCloud, iTunes, YouTube, prostě úplně všude. Já děkujem za sledování, ahoj. A díky, Pavle, loučím se s tebou, ahoj. Ahoj, díky za rozhovor a přeju všem, aby investice vedly k jejich svobodě. Ahoj. Přesně tak.